Každý rok jezdím do Polska na parní parádu. A tam jsem poznala partu, která se starala o velkého vejčka, 420 činů na 145. Tam pak jsem začala za klukama jezdit na brigády, jako pomáhat. A pak už mě začali i zaučovat. Tak jeden z, jakoby, z kolegů řekl, ať to zkusím jako strojvedoucí. Já jsem chtěla nákladní dopravu, nechtěla jsem jít na osobní. Doma taky jako jezdili, protože máme strojvedoucí v rodině, tak spíš mě jakoby zajímala ta nákladní doprava. Tak jsem to zkusila, našla jsem inzerát u Karga z Prahy. Dala jsem přihlášku a vzali jsem už 4 roky jezdit. Takže vlastně s klukama jsem jakoby jezdila, pak zaučovala jsem se ještě jako strojvedoucí normálně a pára mě strašně fascinovala už z toho důvodu, že jsem vyrůstala v tomhle stopu. Strejdár pracoval v depu, původně v depu, pak už v muzeu parních lokomotiv a já od děcka jsem si hrála na těch parních mašinkách. Jezdívali jsme na výlety s parní mašinkou a člověk prostě se nakazí takovou tu láskou do toho stroje. Začala jsem zácvik na topiče, pak jsem ještě vlastně se zaučovala i na 310 v Turnově a potom jsem si udělala topické zkoušky, pak jsem šla na parní kurz do Český Třebový a už tady jakoby s klukama Lužné na Všudy Blce jsem se začala učit parní strojvedoucí. No, to se nedá popsat, to je prostě... Tak najednou bylo to takový jako, já žena vedu prostě parní lokomotivu, ale žena strojvedoucí už parní, ne žádná v zacviku, nic. Byla jsem strašně jako šťastná a ještě jsem tomu nemohla uvěřit. No, můj sen je, chtěla bych vést parní lokomotivu s vláčkem tam, kde jsem bydlela dřív, takže to píce nadmetují. To je takový můj sen.